A přicházíme k bodu číslo 27, informace o činnosti rady. A pojmeme to asi tak, že bych prosím dala slovo postupně všem radním po mé levici až na druhou stranu stolu. Takže prosím, má slovo pan radní pro školství Veselský. Dobrý den, a já tedy zahájím školstvím. A mám tady celou řadu bodů a jeden z, vlastně z nejvíc aktuálních, tak ten se týká soutěžení zakázek pro rekonstrukce a opravy školských objektů. A konkrétně máme naplánováno v seznamu 26 jmenovitých oprav a 15 investičních akcí. A s tím, že jsme tady hodně limitováni provozem škol, kdy vlastně žádoucí, aby většina těch oprav se odehrává v průběhu letních měsíců, to znamená července a srpna. A ten proces, přiznám se, neběží ideálně, ale snažím se, aby skutečně jsme měli vysoutěženo všechno tak, aby nebyl prostě omezen provoz škol. Pracuji na tom každý den jsem v kontaktu s odborem správy majetku. A další velké téma je spádovost, protože už nám tady vlastně vyrůstá nová zástavba, co se týče obytného souboru výstavní, stejně tak chodovec, tam navíc je taková pikantní situace, že ten obytný soubor je rozdělen mezi Prahu 10 a Prahu 11 a v tuto chvíli není úplně jasné, jakým způsobem dojde vlastně k rozdělení těch jednotlivých budov mezi nás a právě tu druhou městskou část. Já k tomu budu mít schůzku s panem radním z Prahy 10 a bude potřeba to vyřešit, protože už nyní se jakoby ozývají rodiče, kteří, byť ta výstavba má být hotová až ke konci roku, tak někteří, pokud mají třeba dítě, které nastupuje teď do první třídy, tak se snaží vyhnout tomu, aby právě měnilo školu například po prvním roce. A v souvislosti s výstavbou, tu máme mateřskou školku výstavní, kde na základě smlouvy s investorem máme nárok na výstavbu mateřské školy v parteru jedné z budov. A tam se objevil problém v tom, že oni to nadimenzovali na 3x15 dětí, což je jakoby nevyhovující z hlediska provozu a mateřských škol, které zajišťujeme my, protože běžný počet dětí je 24 na třídu a tam tedy v tuto chvíli vlastně jednáme o možnostech, jak k tomu přistoupit. A další věc ze soudku mateřských škol, tak je vlastní školka, kterou máme v programu. A v tuto chvíli hledáme možná místa a možnou podobu a vlastně právní status, pod jakým by mohla vzniknout. Vlastně může to být buď lesní školka nebo dětská skupina. A samotný potom letní provoz školek je taky tématem, který budeme vyhodnocovat. A je poměrně pravděpodobné, že ten současný systém rotace, kdy jsou otevřeny vždy pouze dvě mateřské školky v průběhu léta, dozná nějaké změny. A současně určitě uděláme potom vyhodnocení zápisů základních a mateřských škol, zda jsou různé jakoby podněty, že ne každý se cítí být úplně uspokojen, tak uděláme vyhodnocení, zda ten systém je dostatečně efektivní. A v současné době nám běží výběrové řízení na ředitele základní školy Kmelíčovu. Byly už otevřeny obálky a příští pátek 12. května proběhnou samotné pohovory. A další za mě důležitá věc jsou finance, protože i s ohledem na jako nucené škrty v rozpočtu, se přiznám, že nejsem spokojen vlastně s množstvím financí, které jsou na školství alokovány na tento rok a hledám vlastně oporu v datech pro to, abychom vlastně mohli se, od které se odrazíme při argumentaci pro navýšení rozpočtu na příští rok. To znamená, koordinuji se s kolegy z jiných městských částí, abychom dokázali ty rozpočty podrobněji rozklíčovat, protože v současné době, vlastně pokud si vezmete rozpočty jednotlivých městských částí a podíváte se na kapitolu školství, tak vy nejste schopni z toho dost dobře vyčíst, kolik kdo dává jednotlivým jakoby školám, řekněme, vztaženo k počtu žáků, protože ten rozpočet je vždy strukturován trochu jinak a ty školy také fungují v různém módu, mohou mít svěřenou, odsvěřenou budovu, různý zdroj, například energií a to všechno se do toho promítá. Diskutované téma je také prevence sociálně patologických jevů na školách. My to vnímáme jako velice důležité a proběhly k tomu i setkání s řediteli škol, jsem v kontaktu s preventisty a
Je to obecně hodně podfinancovaná sféra, kdy vlastně třeba i koordinátoři prevence pro Prahu 11 a Prahu 12 mají dohromady jenom jeden úvazek, což se ukazuje být značně nedostačující. A v současné době nám dobíhá projekt Demokratická kultura na školách a vlastně takovým vyvrcholením jsou výlety dětí do Bruselu, za každou školu vždycky jede jedna třída, rychle dokončím. V listopadu nám dobíhá MAP a předpokládáme, že začátkem června bude nová projektová výzva, kterou se hodláme zúčastnit. A další důležitý bod je příprava koncepce jeho městského školství. Děkuji. Další má slovo pan Kocourek. Kocourek Piráti. Tak jsem radní pro byty, byl převážný čas a proto jsem se věnoval analýze možného navýšení nájemného a opravdu jsem se tomu věnoval velice pečlivě. Někteří se mohli seznámit jako v rámci jednání komisí a pracovních skupin mýma výstupama, který jsem tam prezentoval. Snažím se postupovat co nejšetrněji, to už jsem téměř na konci, teď ještě dokončujeme jako porovnání, jak je to na jiných pražských částí a tento materiál půjde na radu. Dále teď jsem přebral před 14 dníma gesci majetku, no a tam je nejdůležitější samozřejmě teď v tuhle chvíli rozjíždějící se etapa 2 na Sandře a s tím i etapa 1. A spolupracuju, vedu jednání s magistrátu ohledně osidlování Sandry a koordinace s hotelem Opatov, protože aby nedošlo k nějakým nežádoucím jevům, na magistrátu se tváří tuhle chvíli, jakože jsou pro ochotní spolupracovat, ale vidíme, co bude na konci. Z toho důvodu chci v současné době udělat aktualizaci studie o osidlování Sandry, abych měl nějaký materiál pro ten magistrát. Další, čemu se věnuju, je to rozjetí centrum pro bydlení. To je další záležitost, kterou chci rozejbat hlavně ve spolupráci s magistrátem. Jinak k majetku, jestli chci něco dodat, Jirka, protože opravdu mám to 14 dní, to je tak obrovská gesce, že do ní teprve zajíždím, omlouvám se. Děkuji. Děkuji, technická, pan Sadeke. Já se chci zeptat, jaký je formát této diskuze? Dřív byla, v minulosti to teda podle mě fungovalo tak, že když příslušný radní domluvil, tak mu bylo možné klást dotazy. To je, tentokrát je to jinak, teda chápu to dobře. No, není to jinak, tak pojala jsem to tak, že dám slovo, tak pokud chcete klást dotaz, jste v diskuzi přihlášen, tak... No ne, že ono totiž, pak se to rozplizne, protože když bude mluvit všichni radní, a pak se jim bude klást dotazy, tak bude docela nepřehledné, k čemu se který dotaz sváže. Jo. Můžete mít pravdu, na druhou stranu, já bych fakt asi ráda dojela, ať každý radní odprezentuje svou práci a pak tu i dotazy kleďte. Děkuju. Technická, pan Veselský. Já jsem chtěl říct, že jsem připraven odpovídat, ale samozřejmě respektuji tady ten postup. Tak, další má slovo paní Zuzana Bémela. Hezký den, děkuji. Já se pokusím být stručná. V první řadě bych chtěla poděkovat zastupitelstvu za schválení prvního kola dotačních programů, a to jak v oblasti kultury, tak i v oblasti sportu a volného času. Dále pracujeme právě na projektu Adrenalin parku, a to i co se týče možného financování, tak ale i nějakých konzultací s budoucími uživateli, s Proximou sociále a s domovem dětí a mládeže, kteří mají s podobným typem volnočasových aktivit zkušenosti.
V současné době jsme získali stavební povolení na rozšíření šaten na hale na Jižní město, na Květnového vítězství. Aktualizovali jsme zásobník investičních projektů v oblasti sportovní infrastruktury, který byl odeslán na magistrát. Tento zásobník jsem konzultovala s většinou našich ředitelů základních škol, abychom věděli i, co oni chtějí. Upravujeme také projekt na okna zde v KC Zahrada, a to tím způsobem, aby ty spodní okna byla plastová, ale samozřejmě ta horní okna musí nebo měla by zůstat dřevěná, aby to fungovalo dobře. Tak, začala jsem také pracovat na koncepci sportu, kdy budeme ve spolupráci s OŠK zasílat dotazníkové šetření na základní školy, stejně jako tomu bylo v roce 2017, abychom porovnali vlastně data před covidem a po covidu, jak to vypadá. No a potom spoustu drobnějších akcí, pořádají se výstavy na radnici, udělujeme záštity a tak podobně. Děkuji. Děkuji, tak asi udělím slovo sama sobě, abych to teda vzala postupně. Já kromě svých kompetencí územní rozvoj a bezpečnost mám takové tendence rozkročmo povídat do všech kompetencí, to mě kolegové vědí, takže s paní kolegyní Hovorkovou řešíme vodní prvky, mlžítka, za rozkročenou kompetenci považuji třeba Gizelu, která je zároveň majetková, zároveň životně prostředová, s panem radním pro školství třeba právě opravy škol nebo demokratickou kulturu, sociální oblasti pohotovost a reuse, dopravy autobusy nebo bezpečnostní prvky v dopravě, co je tak nějak právě potřeba. A další téma, arena ledových sportů, mluvím do dotací, energetiky, respektive to, aby městská část měla ideálně teda v kompetenci i v radě v uvozovkách energetika, zatím je to teda v kompetenci komise. Další výběrová řízení mě velmi zajímají v majetku, teď jsem měla teda majetek v kompetenci asi 4 dny, ale i to mi stačilo na to, abych viděla, že je potřeba s tím něco dělat, a samozřejmě audity, které považuji za nadkompetenční. Ve svých kompetencích v územním rozvoji řešíme s paní vedoucí samozřejmě vstupy do řízení, odvolání, jednání s investory, tam je to složité, protože po nástupu pro velmi silně pro developerské radnice ta jednání s investory nejsou úplně tak jako jednoduchá, byli zvyklí na úplně jiný přístup, takže to si teďka snažíme nastavit nějaká pravidla tak, aby respektovali, že městská část změnila v tomto styl, že hájí občany a že bude s nimi věci konzultovat dříve, než z nás cokoliv v uvozovkách vypadne. Takže i ve spolupráci s výborem pro územní rozvoj, témata územně rozvojová jdou do výboru, jsou občané zváni, jsou zváni napřímo, jsou zváni na jako SVJčka nebo případně z našich zdrojů přímo na e-mailové adresy místním občanům u záměru, které se jich přímo v jejich bydlišti týkají. V rámci Sandry jsem dala na sítě, že jsem si vzala na starost informovanost okolních obyvatel, protože se ke mně dostalo, že tak nějak přímo napřímo s nimi vyloženě nikdo nejednal, tak aby měli informace v uvozovkách z první ruky, ideálně z rady. Kompetenci bezpečnosti, tam to bylo takové divočejší ze začátku toho našeho nástupu, kdy teda probíhala všechna možná setkání se složkami policie, uspořádala jsem nějaké protidrogové setkání, tak aby jsme si ujasnili bezpečnostní situaci mezi Hájemi a Opatovem. Teď považuji tu situaci v kompetenci bezpečnosti tak nějak za stabilizovanou, komunikace je nastavená, bezpečnostní komise podle mě funguje. A jediné poslední téma, žádné krizové situace si nejsem jich vědoma, že by se něco dělo. A jediné poslední téma, které mě trápí a není pořád vyřešené, je prostě ta dozorová služba na Hájích, původně zahájená za pana Sedeke loni na podzim, pak tam byly nějaké potíže, teď jsme to chtěli dělat vlastními silami, stále se to nějak nedaří dotáhnout. Takže to je asi z mé strany vše, a jinak z pozice starostky si myslím, že jsme ty 3 měsíce fungovali dobře na to, že jsme vstoupili tak nějak téměř všichni nově do toho.
Tak si poděkuji a předávám slovo panu Jarošovi. Děkuji paní starostce. Ona tady dvě témata už zmínila z mé oblasti. Budu pokračovat tím, že my pracujeme na zlepšení podmínek pro poskytování sociálních služeb v Praze 11. To má dvě roviny. Jedna je ta, že se snažíme podporovat organizace neziskové, které tady dělají velmi záslužné služby, velmi záslužnou činnost, což znamená třeba, to je třeba IMCA nebo Proxima Sociale nebo FOSA. Všechny tři tyto organizace, plus ještě bych mohl jmenovat další, v současné době schánějí nějaké prostory, aby mohli rozšířit tu činnost, kterou tady buď rozšířit, anebo zachovat tu záslužnou činnost, kterou tady poskytují. Jedná se především o různé terénní služby, ať už sociálního směru, nebo práci s dětmi, třeba se sociálními nebo jinými problémy, doučování, podobné věci. Například FOSA, ta zase pomáhá velmi zajištění doprovodu lidem znevýhodněným lidem na vozíku a podobně. Ta druhá rovina toho, co tady děláme, je spolupráce s naší městskou firmou Jihoměstská sociální, která s ní spolupracujeme na tom, abychom zlepšili ty podmínky pro poskytování služeb, které má Jihoměstská sociální na starosti, a aby se nám podařilo zvýšit kapacitu například domovů důchodců a domovů s pečovatelskou službou, což se týká těch projektů Vejvanovského, Janouchova. O tom jsem ostatně mluvil už 20. dubna tady. Takže případně jsem připraven zodpovědět vaše dotazy. Děkuji. Děkuji. Další na řadě, prosím, paní Hovorková. Tak já se pokusím být stručná, protože v mé gesci je toho jednak strašně, strašně moc a jednak nejsem úplně ve formě, jak jste si dneska všimli. Takže asi k tomu takovému nejzajímavějšímu. A po celé ty 4 měsíce pracujeme na tom, abychom zvládli vytvořit nějaké vlastní nebo Reus centrum ve spolupráci s městskou částí, a to z mnoha důvodů, ať už se týká otázky sociálních nebo ekologických a tak dál. Aktuálně jsou vytipované prostory, díky různým setkáním, seminářům, workshopům a tak dále jsme navázali spolupráci s Reus federací a čeká nás v příštím týdnu schůzka s potenciálním provozovatelem tohoto Reus centra, které by, doufám, mohou fungovat už jako letos. Kromě těchto aktivit na Reus centrum bych ráda, nebo chystám nějaké věci směřující k posílení otázky třídění odpadu, respektive naplnění té naší kvóty povinné na vytřídění složek z komunálního odpadu na ty recyklovatelné, a ideálně za mě ještě, aby vůbec ten odpad nevznikl, takže podpora té cirkulární ekonomiky, ať už se bude jednat o nějaké Reus police, svapovací dny, podpora nějaká pořizování dalších těch kompostování, ať už komposterů komunitních nebo jako osobních, nebo jak to nazvat, biopopelnic a tak dál. Nové vodní prvky tady zmínila již paní starostka. Nemýlím-li se, už by měly být opět nainstalovány od PVK mlžítka jak u ZŠ Mikulova, tak na Chodovské tvrzi. Nechali jsme prověřit i další potenciální nebo další hydranty, na kterých by teoreticky mohly být mlžítka umístěna. V případě základní školy Kmelíčovu a Kampánusu jsme bohužel nepochodili. Úspěšnější jsme byli u Pošepného náměstí, kde aktuálně čekáme na schválení od IPRu. Co se týče dalších vodních prvků, tak jsou připravovány projekty na zemní fontány na Jižním městě 1 i 2. Předpokládáme jejich realizaci nejdříve v příštím roce, protože dělat je na zimu postrádá víceméně smysl. Další velká otázka jsou hřiště, ať už dětská nebo sportovní.
začaly nějaké první kroky nutné k možnosti vytvořit vůbec koncepci dětských a sportovních hřišť, nějaká aktualizace toho pasportu, který máme z asi 8 let starého. Máme vytipované lokality, nezávisle na té koncepci už předem, abychom nemuseli ztrácet čas na hřiště, která by se měla proměnit, protože tady dlouhodobě chybí hřiště pro starší děti, máme hodně hřišť pro předškolní děti, relativně jsme saturováni, co se týče hřišť pro mladší školní děti, ale pro ty starší tady chybí, takže na tom se také pracuje. A co se týče sportovních hřišť, už to tady párkrát zaznělo, přijali jsme darem hřiště ke svatému Izidoru, právě především z těch důvodů, že nám zapadají do té koncepce, jelikož na starém chodově jiná hřiště nejsou. A změna návštěvního řádu k jezeru, kde aktuálně proběhne schůzka a jedná se o podobě možnosti rezervace sportovních hřišť, nejen tohoto, ale případně i jiných, protože už není to jako jediný podmět nebo jediný zájem o možnost rezervace hřiště někde jinde, ale to myslím, že výsledky můžeme hovořit spíš tak příště. Co se týče zvyšování biodiverzity a vůbec kulturňování veřejného prostoru, tak je tady projekt na přeměny nevyužívaných pískovišť na trvalkové záhony. S tím souvisí nějakým způsobem zkulturnění a zkultivování pochozí zóny, které se, podotýkám, děje s ohledem na to, že má dojít k rekonstrukci. Všechno je to plánováno a zamýšleno tak, aby ta investice byla jednak minimální a jednak nedošlo k jejímu znehodnocení. Dál ekologické centrum v Kunratickém lese a v Gizele, zmiňovala paní starostka. Pracuji také na zlepšení hospodaření s dešťovou vodou, zejména pro potřeby městské části a zálivky. Proběhly taky věci týkající se místního orientačního značení, konkrétně těch především nástěnek. Mělo by dojít k redukci, k úpravě těchto tabulí informačních a k obnově minimálně nejenom v té podobě těch starých roky vypálených map. Zpracujeme také na zkvalitnění informačního servisu pro občany, protože je to, aspoň co se týče zeleně, tak těch podnětů chodí hodně, tak my teď pokoušíme se proaktivně informovat občany o různých káceních nebo úpravách, tak, aby nevznikaly zbytečné dohady nebo asi diskuze v sociálním prostoru, které se nezakládají úplně na pravdě. Z těch dalších věcí, které jsou mimo gesce, tak jsem se samozřejmě věnovala projektu Vojtíškova, proběhla nějaká jednání, momentálně je míč na straně paní investorky a vznikly tady nějaké nápady na to, co by se vlastně s tím objektem dalo dělat, pokud by paní jako byla nějaká spolupráce z více stran, aby sloužil občanům. Proběhlo setkání na Blankitu, díky podnětu občanů bude projekt upraven tak, aby vznikla nová parkovací místa v oblasti. Navázali jsme spolupráci s Národní sítí od zdravých měst. Školení semináře bude školní fórum a využíváme jejich dokumenty, metodiky, vzory a tak dál. Velkým tématem byly bohužel skřídci, kteří jsou permanentně ničení v parku Křtínska. Na tom tak nějakým způsobem pracujeme a spolupracujeme. Řešila se otázka přešlapů, byly to desítky podnětů, co se týče kácení, ať už v Kunratickém lese, v sídlišti, a co se týče křovin, na stanoviště tříděného odpadu, na nové kontejnery nebo na přesunutí. Řešili jsme i holubníky a v neposlední řadě pracujeme na dokončení projektů z participativního rozpočtu, které jsou v naší gesci. Omlouvám se za délku. Pracovitá kolegyně Ivanka. Slovo má radní Vrkoč. Dobrý den, tak já jsem si vzal tu gesci doprava, která byla tady poměrně, je to poměrně žhavý téma. Já mám tady celkově asi 9 bodů, vezmu to rychle. Když jsem tam nastoupil, tak první akce moje velká byla, takhle vypadalo to nenápadně, nakonec se z toho vyrojila velká akce, a to je přesunutí zastávky na metru Opatov, vlastně směrem takzvaný Křístovky, směrem k mostu.
u Šeberova, kde vlastně se vozval místo starosta z Dobřehovic. Taky vznikl takový nenápadný jakoby dotaz, kdy se z toho vlastně vyklubala velká akce, kdy jsme už dvakrát skončili na jednání u pana náměstka Hřiba, kdy do toho vstoupil developer, který tam bude stavět nový Opatov, vlastně začala se řešit rekonstrukce celého mostu na Opatově, nad metrem a tak dále, tak je z toho velká kauza, je to velký problém, ale vlastně já, přiznám se, já jako naše Praha 11 byla ten iniciátor, který to vlastně celý jakoby probudil, rozjel a myslím si, že se trhlo do pohybu. Takže to je první věc. Druhá věc, řešil jsem třeba v rámci svých gesce přebírání oprav komunikací a chodníků, kdy jste si určitě všimli, že ty chodníky byly rozkopané a tak dále, bylo to nepřevzatý, respektive nebylo to ukončené, bylo to zasypané nějakýma velkým hlušinou s velkýma kamenama, pak by si městský majetky rozbíjeli sekačky a tak dále, takže to jsme nastavili v rámci spolupráce s paní tajemnicí. Pak je tady bod číslo 3, to je zajímavý bod, to je bod takzvaná otíková lávka. Kdy se otíková lávka, určitě jste to někde zaregistrovali, já jsem o tom psal články a budu ještě pokračovat, tak to se vlastně rozjela rekonstrukce a při té rekonstrukci se teprve de facto zjistilo, že ten stav té lávky a toho betonu byl opravdu jako špatný, takže my opravdu musíme požádat o nějakou dotaci na dokončení té lávky a tak dále, že samozřejmě konzultujeme s tím administrátorem té zakázky, takže to je jedna velká věc. Pak další velká věc na mě spadla a to je změna linek pražské hromadné dopravy od 27.5. v souvislosti se zprovozněním tramvajové tratě z Modřan na Libuš. Pak jsem třeba inicioval aktuální, když jsme prověřili, to je předevčírem, myslím, že ta zkuska, prověřil jsem aktuální stav navržených změn územních plánů pod plánovanýma parkovacíma domama, protože to bylo takový téma, který tam asi někde leželo, nikdo se tomu nevěnoval, tak jsme to trošku probudili a budeme v tom pokračovat. Pak jsem řešil třeba na úpravu komunikace Ryšavého ten projekt přes firmu Dipro, kdy tam proběhla nějaká úprava komunikace a vlastně tam nebyl chodník. Naštěstí já toho pana projektanta znám z práce z magistrátu, takže jsme se dohodli a ten chodník ve výši asi 75 cm tam dodělal. Já tady musím říct, že myslím si, že členové výboru dopravy si na spolupráci se mnou nemůžou stěžovat, protože ty zprávy mají většinu aktuální, třeba i starý 2-3 hodiny, takže to dostávají všechny. A myslím si, že ten výbor jako tak, jak je, tak jako myslím, že funguje dobře. Teď jsme se třeba řešili cyklotrasy a bylo to celkem zajímavý. Další bod, který na mě tam vypadl v rámci mý gestce, byla řešení dvou restitucí v rámci jižního města Parkoviš, což je takový spící problém, tak to jsme taky řešili. A pak další věc, co mě teda čeká, a to je příprava vlastně celého odboru dopravy na přesunu řešení přestupkových řízení sem na městskou část. A to bude od 1.7.2024. Tak to je zatím v rychlosti. Ono se to bude asi pokaždý se to bude opakovat, některé body budou přibývat, některé zůstanou. Tak to je všechno, děkuju. Bezva a poslední, prosím, slovo, pan kolega Mila Berský. Dobrý den, ekonomickým odborem. Jsme řešili zpracování roční závěrky městské části inventarizace z roku 2022, příprava podkladu pro kontroly magistrátu hlavního města Prahy pro přezkum hospodaření roku 2022, kontrola vyhotovení materiálu pro rozbory vedlejší hospodářské činnosti roku 2022, kontrola účetní uzávěrek příspěvkových organizacích městské části, včetně finančního vypořádání příspěvkových organizací a vypořádání podkladu pro rozbory základních škol a mateřských škol, odeslání podkladů na magistrát hlavního města Prahy pro přiznání daně právnických osob za rok 2022, materiály ke schválení účetních uzávěrek městských částí a příspěvkových organizací, ty byly předloženy, finanční vypořádání městských částí Praha 11 se státním rozpočtem a rozpočtem hlavního města Prahy za rok 2022, včetně žádosti o podechání nevyčerpaných dotací z poskytnutých rozpočtů hlavního města. To bylo předložené na zasedání.
přípravy dopisu na magistra hlavního města Prahy ve věci žádosti o prodloužení lhůty dosažení účelu u poskytnuté půjčky na oběh Sandry, příprava dopisu na magistra hlavního města ve věci žádosti o změnu veřejnoprávní smlouvy poskytnuté půjčky za účelem navýšení vlastního kapitálu, takzvaný AR Delta, a příprava dopisu ve věci žádosti o úpravu podmínek poskytnutý dotace rozpočtu hlavního města na oběh Sandra. Tyto dopisy už by měly být v současné době odeslány. Dále jsme ve spolupráci s SVZ optimalizovali fungování senior taxi, kdy hrozilo vyčerpání finančních prostředků dřív, než skončí smlouva. To se nám povedlo. Dále se pravidelně zúčastňuji jednání představenstva jihoměstský majetkový, kde se nám podařilo v porodě s ředitelem přístup do systému všem, kdo to požádali, včetně ekonomických odborů, a obnovili jsme schůzku ředitele na poradě vedení. Bezva, děkuji. Tak prosím, tímto neotevírám, ona je otevřená diskuze, ale začneme diskutovat. Technická, pan Sadeke. Děkuji. Já bych poprosil jenom pana radního Veselského o upřesnění. Vy jste říkal, že se začíná budovat nějaká mateřská školka ve spolupráci nebo v rámci budování nějakého soukromého subjektu. Můžete mi prosím upřesnit, u který projekt jde? A to je obytný soubor výstavní. Jo, děkuji. Tak já už bych pak reagoval v rámci. No, máte žádný příspěvek, tak pokračujte. Tak bych přešel tak to. Boh, tak. No, to si teda teď neodpustím, že vy jste si spíš měl odpustit své jedovaté výpady vůči prodeveloperské radnici. Protože tato prodeveloperská radnice uzavřela smlouvu na ten Central Group, o kterým se tady teď bavíme, jestli schápu správně od pana radního, díky kterému Central Group nám dává nemovitost v ceně minimálně dnešních cenách aktuálních, díky tomu, že jsme to neuzavřeli na peníze, jak jste nám častokrát vyčítali, ale že jsme to uzavřeli na ten projekt. Tak tam máme zhruba 60-70 milionů investicí, což znamená přepočteno na metr čtvereční HPP asi 1400-1500 korun za jeden metr. Nevím v Praze, že by bylo mnoho takto úspěšných městských částí, které by dosahovaly takovýhleho výnesu za metr HPP. To za prvé. Za druhé, paní starostka, vás si upozornit na jednu věc. V rámci toho, jak říkáte, že teď tvrdě jednáte s developery, pan Vrkoč zde zmínil, že bude žádat o dotaci na lávku, byly zde zmíněny i další žádosti o dotace. A já vás můžu upozornit, a to není nic nového, takhle Praha postupuje už dlouho a v této věci pravděpodobně dostanete dopis od pana radního Kováříka, který vám napíše, že určitě Praha je připravena jednat o dotacích pro městské části, ať už je to na to či ono, ale že bude chtít vědět, jakým způsobem využívá možnosti získat finanční prostředky ona sama. A jak si, pokud vy nebudete schopni se s těma investorama dohodnout tak, abyste od nich ty prostředky dostávali, což mně se dařilo, vám, pokud vím, se to moc nedaří, tak počítejte s tím, že v takovém případě ale Praha asi ani nebude ochotná poskytovat ty peníze s tím, že prostě ona všechno zaplatí. Jo. Takže jsem docela zvědavý, pokud vím, tak stále se vám nepodařilo odsouhlasit smlouvu s Passer Investem, kde leží nějakých 46-47 milionů. Pak je zde na stole kontribuční smlouva s FINEPem, pokud je opatov na Jelena, tam vás jenom upozorňuji, že ta metodika hlavního města umožňuje, že v případě, že městská část účelově se s tím investorem nebaví, tak pak tu kontribuční smlouvu, paní Malá, to jistě vám přesně, protože ona zná tu metodiku, si uzavře prostě hlavní město Praha bez městské části a ty peníze skončí na hlavním městě. A takhle bych mohl pokračovat. Takže ono, ten výpad, který jste provedla, je za prvé směšný a za druhý vás velmi rychle doběhne. A tak jako vy, zejména vy, jste nedodržela skoro nic z toho, co jste slibovala v rámci volebního programu, můžu začít galaxií, můžu pokračovat snížením daně z nemovitosti a tak dál, ten seznam by byl nekonečný, protože vy jste nedodržela skoro vůbec nic, co jste kdy řekla, tak v tomhle případě vás to doběhne velmi rychle. Takže na vašem místě bych byl poměrně opatrný s tím, co tady říkám na mikrofon, protože ono to může být otázka 2-3 měsíců, kdy vám tady připomenu vaše slova a vy nám tady budete předkládat smlouvu, kterou budete potřebovat uzavřít. Tak, to je jedna věc. Druhá věc, která mě docela pobavila. Chci se zeptat paní Hovorkové, nevím, jestli má informace je správná, ale pokud je o pochozí zónu, tak jsem zaslechl, že tam obnovujete květináče, sázíte do nich kytičky.
Chci se zeptat, a pan kolega Vrkoč to ví velmi dobře, že ty izolace pod tím, pod těma květináčema, jsou porušený. Předpokládám, že kytičky se zalejvají. Aspoň teda, já nejsem žádný botanik, jako možná existují kytky nějaký, které rostou bez vody, ale já jich teda moc bez vody neznám. Takže jste si vědoma toho, že cokoliv, co naléte do těch květináčů, obratem proteče do těch garáží, které jsou pod tím? Jo, jako s tím, dokonce paní architektka Račoková vám potvrdí, že my jsme se i zabývali tím, ještě tam byla tehdy paní architektka Fischerová, jakým způsobem by měly případně kde být rozmístěny květináče v uvozovkách a nějaká zeleň na té zóně. Ale vždycky prvním předpokladem bylo, že se předtím, než se to udělá, opraví ty izolace. Dokonce na to byly i nějaké obrázky. Takže jestli vy teď tam sázíte kytky, ani jste opravila ty izolace, tak vás jenom upozorňuji, že všechno, co se do těch kytek naleje, obratem končí opatroníž na těch autech. No, tak to jenom tak na okraj. A pak mě teda pobavila smlouva ke svatému Izidoru. To teda si myslím, že stojíte na hodně tenkým ledě. Já budu chtít 106 od vás informaci o tom, zdali si městská část nechala udělat odhad, co bude stát, protože pokud vím, to hřiště v havarijním stavu a bude se do něj muset investovat. Když jsem si přečetl tu smlouvu se svatým Izidorem, tak tam je napsaný, že mají vrátit ten pozemek v původním stavu. To znamená, v tuhle tu chvíli my tím, že jsme akceptovali, že ho nevrátí v původním stavu, že ho převezmeme, jak jsem pochopil, v havarijním stavu, tak vlastně se zavazujeme k tomu, že vynaložíme investice nějaké. A to teda si dovolím říct, že velmi na hraně toho, zda je to v souladu s péčí řádného hospodáře. Děkuju. Děkuji, než odpovím technická, pan Štyler. Štyler, Hnutí pro Prahu 11, já dávám návrh na ukončení diskuze, děkuji. Prosím o hlasování. Hlasování číslo 108, pro 18, proti 8, zdrželo se 0, nehlasovali 2. Pane farmačka, která... Technická, pan Veselský. Já jsem chtěl pouze dovysvětlit k té mateřské školce výstavní, že pravděpodobně v důsledku nějaké neúplně efektivní komunikace oni právě přišli s tou nabídkou 3x15 žáků a proto jsem to zmiňoval.